Dámy a pánové, naším dalším hostem je Carlos Vémola. Jsem se původně těšil, že přijde Lela s váma, pak jsem se dočet, že asi ne. Já vám můžu dělat mediátora. Koho? Mediátora. Co by to znamenalo? Myslíte finančně nebo věcně? Tak já si asi pozvu do Carlos Show s Lelou. Co vy na to? Tak musíme udělat speciální díl. Carlos, díl. Lela a Honza. Těším se na to. Domluveno. Domluveno. Dobrý večer, dámy a pánové. Já vás tady vítám po delší pauze nebo po delší odmlce u dalšího natáčení naší sportovní Carlos Show. Mně se bohužel přihodila taková série špatných okolností. Napřed jsem šel na operaci s kolenem, potom na mě skočil koronavirus. V době, kdy jsme jedna z nejvíc nakažených zemí v Evropě, kdy má koronavirus bohužel skoro každý druhý, tak soupeř, který se jmenuje nějaká Baba Jaga, vůbec nemohl uvěřit tomu, že Carlos mohl chytit koronavirus. Nikdo tomu nevěřil. Já jsem musel dokazovat, že opravdu ten koronavirus jsem měl, ukazovat testy a tak dále. Já to od něj beru vlastně jako kdyby pochvalu, že si myslí, ne, on nemůže mít koronavirus. On je Terminátor, na něj to nemůže skočit. Ten Jaga tomu prostě nevěřil. On, když má zraněný koleno, vymění součástky, Terminátor jede dál. On koronavirus nechytí. Tak já vám teda tady přísám, že jsem ten koronavirus chytil. Bylo mě ho líto, tak jsem ho zase pustil. Proto jsem tady dneska plně a zdrav. A jsem rád, že nás tady je tolik a můžu vás přivítat u Carlos Show, která je pro mě velice, velice speciální, protože jako sportovec jsem si dával vždycky nějaký velký challenge, velký cíl. A teďka moderuju sportovní Carlos Show. A co může být pro mě větší challenge než, a větší cíl, než sem pozvat toho nejlepšího moderátora v Čechách. A mě hrozně těší, že vlastně u mě slovo chlapa platí. A já, když jsem byl v show Jana Krause, tak pan Krause mi dal slovo chlapa na to, že přijde do mojí show. A já si ho za to velmi vážím, že dneska přichází, dámy a pánové, samotný mistr pan Jan Krause. Muž mnoha tváří a každá z nich je nepřehlédnutelná. Výrazný herec, publicista, dramatik, režisér a pohotový moderátor, který v Česku nastavil laťku pro to, jak má vypadat úspěšná talk show. Dámy a pánové, potlesk pro Jana Krause. Dobrý večer. Já vás tady vítám. Poslechte si u nás, vyberte si. To se dá i ležet tady, to je dobrý. To se dá i ležet. Nezvykle pro vás na křeslo pro hosta. Vy jste ale neřekl v úvodu, proč jsem vám slíbil, že sem přijdu. Já jsem vám slíbil, že se vám pokusím dát ty vaše vztahy dohromady, který jste zničil. No já vám za to moc krát děkuju. A vy jste na to asi velký odborník, vám totiž manželství skvěle funguje. Víte? Všechny mě fungujou, ale já jsem sem přišel vlastně jako lékař vašich vztahů. No děkuju, k tomu se určitě dostaneme, tak já vám tady naliju svoji sportovní vemolici. To mi dejte. Ono to nebude tak zdravý, jak ta vaše krauzináda, ale je to taková provizorní vemolice, ale je novýho sponzora. A oni to dělají moc silný, tak jsem nechtěl, aby to na vás nebylo moc silný kafe, tak jsme trošku... Dobrý, trošku ne, děkuju. Mě strašně mrzí, protože to bylo takhle narychlo a je ta koronavirová situace. Pan Odvárka dneska neměl čas. Ne, ten by vám sem nešel. Jo, ten by sem nešel. Ten... To je můj fanoušek. To je váš fanoušek. No já jsem chtěl, aby šel podpořit vás, ale aby vás to nemrzelo, tak já tady mám svého Nerosa, který je na každé show. A na rozdíl od pana Odvárky, on není z Prahy, je z Olomouce, až z daleké Olomouce, z hlavního města České republiky dojíždí na každou show, takže to je takový můj... No tak máte už vlastně kompletní výbavu. Máte vemolici, pana, tady svého pana Odvárku. Akorát, že já jsem pana Odvárku objevil po 5 letech, víte? Jo, takhle. On chodil 5 let na každou show a já to zjistil nedopatřením. Vy to děláte v obráceně, vy máte nejdřív fanouška a pak teprve show. Jo, tak každý to děláme nějak, že jo? Já vím, no a tak jenom jsem chtěl taková rada z showbiznisu, jeden fanoušek bývá málo. Jeden, no.
Ale to zase neznáte Nerosa, protože jako Neros to je za 100 fanoušků, to se nebojte. Já samozřejmě se učím a tohle to je pro mě velká výzva, že vy jste tady, já jsem se na to dneska speciálně oblíknul. A to je dobře, protože... Přišel jsem slavnostně oblečený, vy teda taky krásně vás oblíká nějaký Bandy, Bondy? Nebo... Mě oblíká pan Bandy, ano. Pan Bandy, ale... Česká firma? No výborná firma, každý, kdo mě oblíká, je výborný, ale... No. Mě oblíká česká firma, Benhart, a to je potom no, český ručičky. Ale, Carlosi, naše domluva byla, že tady mě pozvete, bude tu taky Leila. Ano. To... A že se pokusíme tu vaši rozhašenou domácnost nějak dát do pořádku. No to by bylo strašně krásný, my na tom pracujeme, protože ono to se mnou samozřejmě není jednoduchý, tenhle ten víkend jsme spolu s Lelou křtili mojí malou lvici, já jsem dostatečně velký blázen, že domů tahám krokodýly, žraloky, tečka. Počkejte, to jsem select, co jste křtili? Malou lvici, no. Lvici, tak já slyšel lvici, já myslím, že to je další holčička. Ne, malou lvici, ona. Říkal jsem si, tu má možná s někým jiným než s Lejlou, ne, to, ale to, křtí s Lejlou. To já jsem takhle si myslím dobrý. Já jsem si myslel, že vy po letech jste našel ztraceného syna. Takže... Já ho nehledal, on se přihlásil sám. Já jsem přihlásil sám. No já ho nemohl hledat, já nevěděl, že ho mám, víte? Tak já doufám, že ke mně se nic hlásit nebude, ke mně se dneska hlásí kde kdo po Praze. No takže vy jste zaprvé určitě skvělý host pro mě, že mě dáte hodně do života, co se týče té show. Já vám dám do života hlavně vztahy, doufám. A hlavně, že mě zachráníte ten vztah, což no, to si myslím, což že bylo krásný. Takhle já nevím, jak hluboce a dalece to máte rozsypaný. To se ukáže, až přijde Leila. Až přijde Leila, tak se to... Lela teda, jo? Lela. Já máte Lela, Lila. A Lela, Lili, Lulu, já už no, jsem to slyšel u vás dneska. Ne, tak holčička. Dneska bych se na ty ostatní... Ne, holčička je Lili. Holčička je Lili. No, to je Lela, já říkal Leila, to je blbě. Lela. Tak ono jo. Slovenský, Leila, Lela, ona... Lela. No tak dobrý, ne, já bych to nehal, abych to nehal. Takže já jsem určitě rád, že mě zachráníte ten... Já nevím, jestli vám ho zachrání. Jo, takhle. No to já jsem, vy máte bohatý zkušenost, vy se všema manželkama vycházíte krásně. Ale to jsem já, to není váš příklad. No tak já si z vás beru příklad. No ale kde nic není, tam ani smrt nebere, to jako takhle není. Vy máte nádhernou show, kvůli vám začali natáčet tu show Výměna manželek, jestli si nemyslím. No to jsem jim dělal poradce, ale... Jste si připravil tělech pár frků, tak já počkám, až je vystřílíte. Já jsem... Pozor. A půjdeme na to s Lelou potom. Já jsem nabitej, protože to je... No, to já se právě snažím co nejvíc oddálit s tou Lelou, že jo? Protože a proč? Já se na ní strašně těším. To už budu pohřbený. Kde je Lela? No, Lela... Lela přijde. Ona se nás taky chudá holka bojí, Lela. Ona se mě nebojí, jsme se spolu teď bavili. Jo, ježišmarja. My jsme se na sebe tak těšili. Ještě s Lelou, no já jsem chtěl říct, že vlastně, že to je čest, že vy jen tak... Tak když jsem byl u vás, jste říkal, že dneska dělá show, kde jaký dědek, vy byste jen no. Tak nějakému dědkovi nešel. No. Ale já tady mám svého kamaráda, který by mě podpořil a na vás připravil. No. Jirku Krampola. No, teď já jsem ho tady zdravil. Který měl skvělou show, nikdo není dokonalý. A u něj show jste byl, Jirko. Ne, no já jenom jsem ti chtěl říct, že jsem, jak tady slyším ty keci furt, o tom, jaký jsi vlastně, jaká je ta tvoje sexuální orientace. Tak jenom tě chci upozornit, že v Americe od teďka uzákonili 87 orientací. Ano. Takže tě ještě čeká dlouhá cesta. Děkuju za podporu, to jsi mi teda pomohl. Hele, byl jsem na Moravě a tam tě pozdravujou. Přímo tak, jak seš odtamtať a kousek odtamtať a posílají ti takový elixír. Je to elixír mládí pro ženský i pro chlapy. Tady je jeden pro tebe, to se jmenuje Abistal, a tady je druhý pro ženský, Abidala. Jo. Moc krát ti děkuju, to je vidět, že stará dobrá škola, pankrát je... ten nic nepřines, tak tady máme od tebe... Ne, já se v téhle sféře vůbec nepohybuji. Ne, prostě prej to je dobrý, tak přeju hodně úspěchu. Tohle to asi Lela ocení, ona furt si stěžuje, jak hodně úspěchu s tím přeju, děkuju. A kde je Lela? Ježišmarja, tak já jsem doufal, že se z toho aspoň na chvíli vyvlíknu, ale asi mě to nedáte zadarmo. Nezavolejte Lelu. Takže, dámy a pánové, já si dovolím teda pozvat na pódium moji krásnou partnerku
Lelu Ceterovou. Modelingu se věnuje od svých 13 let a z rodné Žiliny se dostala až před objektivy fotografů slavného časopisu Playboy, který její snímky poprvé uveřejnil v roce 2013. Dámy a pánové, potlesk pro bývalou přítelkyni Carlose Vémoli a matku jeho dcery Lily. Přichází Lela Ceterová. Vzhledem na koronavirus se s vámi nebudu líbat, jo? Škoda. Okay. K tomu, že tohle jsem bral jako zdvořilostní politik. Samozřejmě. Lelo, posaďte se u nás. Děkuji. Moc rád vás vidím. Měli od nás to nechytnete. To počkejte, Karle. Moc rád vás vidím. Já těž moc. Jsem rád, že jste přišla, Lelo. Protože hlavní, co mě sem táhlo, jste vlastně byla vy. A bez Karlose se sem nešlo dostat. Bez Karlose se sem nešlo dostat. Ale jste hodná, že jste přišla. Je vidět, že vůli máte. Prosím vás, jenom tak orientačně, abych věděl, já bych vám teda do toho skočil, abych si tady nepřipadal jako druhý housle. Druhý housle no, ale že si tady takhle budete povídat, já si myslím, že dneska ta vyrovnanost těch vztazích, jak hodně propagujou a já v to hodně jako věřím, že bychom se možná mohli prohodit, že já bych šel na to křeslo a abyste to jako dirigoval odsud. Nezapomeňte na Vemolici, to je. Jo, děkuju, děkuju. Kdyby vám docházela síla, tak to vás nakopne zas. Já sílu nepotřebuju. Já jo. Tak počkejte, uděláme si takový jenom stručný úvod, jestli dovolíte, Karlosi, začnu s Lelou. Samozřejmě. Protože já tady se nebudu zaobírat datama, důkazama a podobnýma věcma, to dělají jiné instituce a organizace. Nehledě k tomu, že v oblasti téhle problematiky to jsou některé skutky a činy, které se nedají vzít zpátky někdy, takže to nemá cenu ani probírat. Ale Lelo, upřímně, tak máte jaksi určitou vůli, že by se ten vztah mohl zase zlepšit? Nebo představu? Já nevím, co ještě v životě má čeká. Vidím. Ne, co vás v životě čeká, to neví nikdo, ale jestli je to pro vás jaksi zásadní, nebo ne úplně zásadní? Pýtáte se vám moc skoro, ještě prešlo málo času. Ptám se brzo? Mm-hmm. Jako v jakým ohledu brzo? Tak iba nedávno jsem se odťahovala a rozvyšla. Tuto. No ale já vám neříkám, že dneska odejdete tady v obětí. Můžeme pak jít spolu někam na večeři a Carlos si půjde po svých, ale jestli máte jaksi zásadní odmítavý postoj, nebo tam je určitý prostor pro úvahu, že by se to možná mohlo srovnat. Nebo zlepšit. Tak na zlepšení si myslím, že jsme tu obidvaja na to, ne? Já rozhodně. Tak ale... A čo sa týka rodiny, tak pre mňa vždycky rodina bola na prvom mieste. Pre mňa rodina vždycky bola veľmi dôležitá. A teda máme naozaj krásne malé dievčatko, 9-mesačné, fakt nádherné, fakt sa nám podarilo však. A prostě uvidíme, co čas ukáže. Vždycky ten čas má hrá nějakou významnou rolu v životoch. Ano, a když je moc dlouhý, tak on pak je i destruktivní. Tak u vás to bylo třeba 30 let, jak jsme se bavili na začátku, že jo, než přišla ta šťastná zpráva, takže... Jaká šťastná? Carlosi, Já třeba taky budu čekat 30 let na tu šťastnou zprávu, než se prostě než přihlásil 30-letý syn. Já nic nečekal, najednou se ozval a byl doma. A já ho přivítal, já byl rád, že ho mám, protože já nevěděl, že ho mám, to se tak stalo. A taky to byla jiná doba, bylo to všechno komplikované a tak dále. Ale tak vy byste tu vůli měl, ne, aby se ty vztahy zlepšily? No já si myslím, že určitě, kde je vůle, tam je cesta, to je moje celoživotní motto. No a máte pocit, že jste třeba neudělal něco ideálně? A to by byla show sama o sobě. To by ne, ale bylo, se jenom ptám to, na tohle. To by bylo asi nadlouho. Ne, to, mám, jako věcí... jenom se ptám, máte pocit, že něco nebylo třeba ideální? No, tak těch věcí, co nebylo ideální, těch jako pár bylo, no. Myslel jsem z vaší strany, jo? Jo, takhle. Tak se nad tím teda hodně zamyslím, tak... Tak asi, něco byste našel? Já si myslím, že bych něco našel, no. A Lelo, co vy? Myslíte si, že jste byla ve všem ideální partnerka? Jo.
Já si myslím, že nikdo není dokonalý. No, absolutně nikdo. To jsme tady přece u pana Krause slyšeli několikrát. To je pan Krapol, dámhle. Tak přesně, dobrý večer. No, stejná věková kategorie, tak já si vás pletu. A s jménama to máte stejný jako já. To ale myslím si, že hovorí se, že protiklady se přiťahují. Já si myslím, že to platí v životě. No, platí. To je věta, která je roztomlá do té doby, než řeknete protiklady se přitahují, já jsem dobrý člověk. No, vy říkáte, že čas se hraje roli, to znamená, není to pro vás jednoznačně uzavřený, že jo? No jednoznačně je to pro mě velmi čerstvé a hlavně... Ne, to jsme probrali, že ano, to je čerstvé. Hlavně je to, čo se udělalo mezi námi, je teda velmi závažný krok. Jo. Takže já si myslím, že ne, preto hovorím o tom čase, že na některé věci treba jednoducho čas. A je to závažný krok? Tak... Přestěhovala jsem se, rozišla se. Ne, přestěhování. No. Takhle. Já nechci se tady příliš pouštět do detailů té události, nebo těch událostí, které způsobily ten rozkol nebo rozpor, ale důležité je vidět, jestli je vůbec něco, co by vedlo k tomu, aby se ten vztah mohl srovnat. To znamená, jestli někdy se člověk ptá, co by se mohlo stát, aby si změnil názor? Co by se muselo stát, abyste mohla změnit názor? Já si myslím, že na to, aby som zmenila názor, tak na to jsme obi dvaja a hlavně... Ty vieš. Ty vieš. On ví. On vie. Carlos si tak ven s tím, když to víte. Takhle. Tak asi byli nějaký, tak v každém vztahu jsou nějaký... Na každém vztahu je něco, no, když no. Já jsem takovej pomalejší chudák, že jo, ona Lela je na to vdávání, já jsem takovej pomalej s tím prstýnkem, že jo, to je taky, že jo, to je jeden z důvodů, že já to nechci udělat třeba špatně jako vy na poprvé, já to chci na poprvé hnedka trefit. No takhle, já jsem první... Kdo to rozpráva o prstýnku? No tak... Já teď jste kecal, se ukázal. No. Ale vy jste... Takže místo příjemné meditace my se tady normálně pohádáme, jakože ten prstínek nikdy nebyl zmíněný. No ne, tak když jsem se na vás obrátil, vy jste dal najevo, že Lela tlačí na to, abyste se vzali. Vy jste to brzdila, protože byly nějaký rozpory. Lela se tak netváří, že ne? Já jsem o prstenku se nezměnila vůbec. Vůbec? Ne, to nebyl důvod rozchodu. No, já neříkám, že to byl důvod rozchodu, já říkám, že těch důvodů bylo víc. Já vím, tak všichni víme o tom jednom takovým ústředním, bych řekl. Jo. A nebudu tady dělat takovýho vyšetřováka, nebo hrát si na český novináře, nebo soudce, co soudí každýho. Já vás nechci soudit. A zrovna tak se v tom nechci šťourat, mě zajímá, ten postoj Lely, protože si myslím, že vy byste byl docela rád, kdyby se to srovnalo. No tak určitě, jak byla říkala. Máme... Což teda je vždycky, jako si přiznejme, ten, kdo se proviní, má větší vůli to dávat dohromady potom. No tak... No, to tak bejvá, jako to není nic novýho. No, jak se říká, někdo rád dolky, jiný zas holky a bohužel obojí, tak to je potom těžký. No, no já vím, Carlos, já teď jde o tu představu té intenzity toho požívání v dolků a holků jako v rámci vztahu. No tak to víte, ty ženy to neberou s takovou, jak si radostí, tu v dolky, tu holky. No, ale Lelo, to byl první takový kritický moment? Jsme tady fakt jak manželské poradně, tohle to jsem není hrlo. Já jsem vám řekl, že tohle sem půjdu dělat. Tak no, tady no vy jste řekl, že to všechno napravíte, za tím mě pohřbíváte, ty vole. Už jsem tak, už se dva koukám. Ještě dva krát kopnete a jsem prdeli. Mně stačí. Víš, co dělám? Já si odhlasuji, že to bude dobrý, ale... Carlosi, když udělám Lelu šťastnou, budu spokojený. No. Já bych povedala toľko, že já jsem žena... Ano, to ktorá... víme, jako... Ano, samozřejmě. ...ktorá vlastně zvládne veľa. Ako hovorí Carlos, já jsem taký držák. Však? Jo? Mhm. No ale tady jste trošku povolila teď. Já jsem se na vás těšila, já jsem si nemohla pomoct. Já jsem musela prísť. Cože jste se těšila? Na vás velmi těšila, já jsem mohla odolat, já jsem musela prýst, no. No já na vás taky. No vidíte. Jsme se sešli díky Carlosovi tak, tady. No a, ale vy říkáte, že čas
Jakou máte představu o čase? V tomhletom kontextu. To sa ťažko vysvetľuje, že no ne, to, máte... to nastane vlastne podľa okolností, podľa toho, no. Ako sa bude niečo vyvíjať, nebude sa niečo vyvíjať, ako to nastane, ako si budeme fungovať, nebudeme fungovať, ja neviem, to je ťažko proste. Karlo, si čo by sa mohlo vyvíjať? No ja sa spíš bojím, jak sa bude vyvíjať tato show, mne už to připadá, že, že ste si říkal, no tamhle mne roste nejaká konkurence, Karlo, show, ja tam přijdu, ja mu ji normálne zničím. Že to... My jak fajteři mezi sebou máme rivalitu, tak si Kraus říká, já ho nenechám vyrůst, ne, ale... já mu dám vemolici, já mám svoji krauzinádu, já ho seknu hnedka u startu. Ale vy jste zvyklý... Vyznero jsem se všema. Normálně vy jste zvyklý z té klece každýho sundat, protože to je prostě zápas, ale já nejsem zápasní. Já vás zase posadím zpátky do toho. Ne, ale já se tady nepřišel prát, naopak, tak mě zajímá samozřejmě nejdřív Lelape, si myslím, že z vaší strany to bude snažší cesta, Carlos. Tak ono u chlapu je to vždycky snažší cesta, že jo? No tak vždycky ne, ale myslím si, že v tomhle případě byla. Tak bych rád trošku dostal od Lely takovou jaksi indici, jestli se může jednat o týdny nebo měsíce dokonce, nebo nedej bože roky. To snad ne roky, ne, ne. No ne, tak podívejte, vy máte krásnou dceru. Máme nádhernou. No. Lily se jmenuje. Lily se jmenuje. Víte, že já v tom vašem nemám pořádek. Lela, Lily, máte Lily. Tak když se chcete někdy sejít společně s Lily, aby Lily měla tatínka i maminku, že jo? Jste se sešli teď někdy, ne? Scházíme každý víkend. Určitě, já velmi si na tom takisto obidva, já si myslím, že jsme no. Dost rozumní rodičia, no. Že si na tom velmi zakládáme. Aby no. Sme trávili teda spoločný čas s našou dcerou, pretože ona to takisto potrebuje. Aj keď má iba 9 mesiacov, ale myslím si, že vníma to dosť. No to vníma. No ale tak teďko si poďme říct, kolik myslíte let, že by se to také dalo dělat? Ja si myslím, že asi na roky to asi nehrá rolu, lebo to by asi, si myslím, že každý mal ten svoj vlastný život. No, no právě. No, takže berme to no, realisticky. Berme to realisticky. Takže teraz zohrává rolu, no, že nevím, na jaké období. No tak dejme tomu, kdyby vám Carlos řekl, že ho to skutečně mrzí. To je sice pekné, aj sa mi to páči, keď to povie, samozrejme. Ale to niekedy v daný moment nestačí, proste my ženy... Dobře, tak čo by mal pridať? No, tak samozrejme, ja si myslím a hovorím to za nás ženy, hej? Že no, za všechny, ako? Aha. No, určite, samozrejme. Že za všechny, ktorý, ako? No ženy. Jo, tak. Teď do toho nerejpejte. Že já tady pro mě za mě vůbec nemusím být. Nehovorím o chlapo, hovorím o ženách. Já tady dřu, ale... Tak přesně, nebud neslušný. Ne, ale tak, co říkáte, že to by nestačilo, ale chtěla jste říct? Nevím, tak prostě já si myslím osobně, že keď už na něco mužovi záleží, ano. Tak musí bojovat. Tak, jako bojuje... Musí bojovat? Ano, tak, jako bojuje v kleci a myslím si, že jeden... z vynikajúcich, pre mňa najlepších športovcov MMA, tak proste tak by mal bojovať aj v osobnom, súkromnom živote. Tak nech ukáže, dobře, a teďko, jestli by ste byla tak hodná, pretože ja to zase tak neznám, predstava toho boje v tom súkromnom živote, když bych sa ucházel, teda na Carlosově místě, o vaši příze. Jak by ten boj zhruba, co sú ty bojové prvky? To bych taky rád věděl. Ale ja si myslím, že každý chlap to vie. Nevím, ne, ja to nevím. Ale. Carlos taky nebe, mě řekl rovnou, že by to rád taky věděl, takže ty jste se teraz dohodli na mě. My jsme se dohodli. Ty si myslíš, že mu ničím show, ten vůbec ne. Dobré, tak se vás opýtám, tak se já vás něco opýtám. Keď vám záleželo na nějaké ženě, hej, ano. A jste věděli, že ano, ako jste bojovali? Já jsem nebojoval, já jsem jenom svolil. Šikovná odpověď. A to já klidně svolím. Ne, ale já tak mě nejde příklad jako nějakých těch bojových prvků nebo toho, co by ten Carlos, ne muž, Carlos, měl udělat, abyste se blížila k tomu, že byste přijala ten jeho projev jako cestu k tomu, že by se to mohlo srovnat. No, já si myslím, že Carlos velmi dobře ví, že ako je, no, že aké, ale... aké je to, alebo co by mal teda robiť, tak jo. Já si myslím, že no, on to ví. Já vůbec nemám páru. No, on nemá páru. No, tak vidíš, to je chyba. No, to asi... no tak dobře, tak já vám můžu poradit, když mi to tady řeknete teď. No. Ale to ženy nikdy nehovoria.
A pak všechno, co uděláte, tak je špatně. No to je, to není pravda. Ne, to má Karlo pravdu. To pak je tak, že tohle jsem nemyslela. Takhle jsem si to nepředstavoval. To nejde. Tak dejme tomu, chápu, že... Ale žena nemůže dať úplně návod od A po Z. Potom už by to pro tu ženu nebylo také... Nebyla by z toho taká... Kdyby dala návod od A do Z, tak by to bylo celkem dlouhý čtení, že jo? Takže ale... No, nejde o to, ale... Prostě nemůže dát žena jednoducho... Já si teda ještě s dovolením naléhu. Já bych se těž poprosila, ať můžem. Je tady horko. Tak si prosím vás, nespleťte pak skleničku. Tady je ta nějaká ta kamagra, nebo co tu tam... Ten si vůbec nevezmu, nebojte, já si dám tady ve molici. Můžem poprosit a já bych si poprosil. No, tak, co má dělat pan Kraus teď, když je v tom křesle? No, Já jsem, Lele, schválně nenalil, abych vám dal šanci. No. Uvidíte, že já jsem takový natvrdlej. A vy jste to zase zmrzkal. Já potřebuju ty kroky. Já vám takovým krásně. Já jsem si říkal, teď má šanci být galantní. Vaďa, pan Kraus! No. Jako... To vypadá, Karlosi, že budete muset do přípravky ještě. No. No, ale to takhle nejde. Tak vy to vnímáte asi, že Lela není váš soupeř. No, teď jako kdyby byla, tak to by byl velký soupeř, no. No, není to váš soupeř. Není to soupeř. A vy o ní hezky mluvíte, o Lele. Já nemám jediný důvod o ní mluvit špatně. A Lela o vás taky hezky mluví. No, vidíte. No, tak co vám brání v tom se k sobě hezky chovat? Zatím momentálně jenom vy. Tak já můžu odejít, hele. Než jsme sem přišli, tak se mi zdálo, že už jsou věci jakž tak v pořádku, no ale... Ten křest malé levice byl nádherný, ale... Nestal. Tak já vám to kazit nebudu, jestli je to tak, jak říkáte, ale musím se zeptat Lely. Já potřebujem čas. Ona potřebuje čas? A já furt říkám, není čas ztrácet čas, no. Tak protiklady se přitahujou. Lela potřebuje čas, já nemám čas ztrácet čas. Ale vy budete muset mít čas, Carlos. Trošku času budete muset mít, ne? No. To je velmi jednoduché a prostě ženu za 5 minut 5 získat. To je také nezajímavé. No tak nevím, já to nejsem schopný posoudit, mně se to tak nikdy nepovedlo teda. To je také nezajímavé pro mě, takže jako... Jo, za 5 minut jako ženu, no tak vám jde o to, aby... jste měla pocit určitý námahy, určitýho výkonu ze strany Carlose v úsilí o ten vztah. Já si myslím, že obidva víme. Oba nevíme, no. Tak myslím si, že víš o některých věcech. A myslím si, že Carlos je dost inteligentní člověk a že prostě přesně ví, o čem hovorím. A myslím si, že... Myslím si, že chápeš. Ale ano. Ne, Karlosi, chápete to nebo ne? Ale chápeš. Ne. Tak tady je ten první zádrhel. No. No, toho jste tady vy. Tak no, tak abyste potom... nám to vysvětlil, že jo? No to nevysvětlil, tak Lela tady říká, že vy to víte. Ona si to myslí, Lela. Ale vy říkáte, že ne, tak tam máte teda první zádrhel vážný. Dobře, a Karlosi, jakou vy byste měl představu? Jak by se to dalo teď vyřešit, podle vás? No, jak by se to dalo vyřešit? Tak začal bych tím, že bych tuhle tu show ukončil co nejdřív. Ne, ale jak by se to dalo abych se v tom neutápěl dál a dál. No a buď to... Na. Tady moje malá holčička se ozývá, ta nám nadává s maminkou. No a buď to vyřešíme, nebo to dopadne. Ne, ale jakou byste měl představit? Že budu jak ten Jarda Jágr, že s maminkou tady budeme a s Lilinkou. Tedy tady mám obě. Mám tady skoro všechny ženy svého života, že jo, kromě svojí nejstarší dcery. Takže když to rychle nenapravím, tak abych nedopadnul jako Jarda Jágr. Já vím, ale... Do 50 u maminky. Ne, já vím, ale... Já jsem měl totiž na svým pokojíčku vždycky napsáno vyhazovač stále bydlí u mámy. Mě tam kamarádi napsali. Takový. Vyhazovač mamánek. No, vyhazovač mamánek. Ale já to dobře, tak to říkáte ty výsledky, ale já jsem se ptal, jestli máte nějakou představu, jak vy byste to řešil. Že máte nějakou představu, co byste udělal, aby Lela jaksi měla pocit, že jste vyvinul patřičný úsilí, aby se to srovnalo?
Tak... Máte nějakou představu, Carlosi? Co člověk udělá, tak všechno špatně, že jo? Tak první takový můj krok byl uspořádat tuhletu meditaci, to už teďka vím, že to bylo špatně. Druhý krok bude, že půjdu na Václava, koupím pořádnou kytku, omluvím se jí za Krause. A potom Lela má ráda sushi, tak večer jí dneska snad pozvu na sushi, aby, že láska prochází žaludkem, aby vás zajedla, no. No tak já myslím, že to bylo celý špatně už proto, že Lela sem přišla hlavně kvůli mně. A já, no právě. Ale necháme vás přitom. Já vám tady rád posloužím jako ten argument nebo ta výmluva. No tak dobře, ale tak to, co jste vyjmenoval, to jste dělali, když jste spolu byli úplně v klidu, ne? Že jste šli občas na večeři dobrou, ne? Co? Je na tom něco výjimečného? Tak určitě rádi jsme trávili příjemný čas společně. No. Či už sami, když jsme ještě nemali linku, alebo už aj s Lilinkou. Ale co byl nejhezčí okamžik s Carlosem? Pravda? No. Moje nejkrásnější asi obdobě... Ne období, okamžik. Keď se narodila celá dcera, samozřejmě. Jo. Uh-huh. Tak hledá, že bych třeba udělal další, kdyby to pomohlo, no. Tomu předchází taková citlivá fáze, Carlosi. Na to já mám tady ty lahvičky od pana Krampola. Já si myslím, že ty okamžikov jako pekných bylo veľa, však přece len 3 roky, hej, jsme spolu, se poznáme. Tak dlouho, myslím... No, však to sám vieš. Takže ten čas strašně letí a myslím si, že těch pekných okamžikov bylo samozřejmě veľa, tak jako v každém vzťahu. A velmi ráda na ně vzpomínám. No a uvidíme, no tak já si myslím, že jsme hlavně v prvom rade výborní rodičia, milujeme svou dceru a hlavně jsme obidva rozumní. Takže to, akým směrem to půjde, je to už iba na nás dvou, ne? Ne, to bude na vás dvou určitě, ale ještě jednu věc. No, bylo to na nás dvou doteď, no. No ne, tak samozřejmě já vám teď už to bohužel nejsme sami. Já vám můžu dělat ještě telefonickou poradnu, ale zase já mám ještě jiný klienty. Jako, mám těch rozhašených dvojic víc, ale ne, ale na druhou stranu, když máte ty hezký momenty a tak dále, tak vidíte, že ta minulost za to stála a že nějaký omyl nebo chyba, která se stala, ať už byla jakákoliv, no tak teď jde o to zvážit, jestli to je tak nutná překážka k tomu, aby už to nikdy se neopakovalo, nebo to skončilo, nebo ne. Ale vy říkáte, že musí samozřejmě váš partner něco vytvořit, on něco udělat, nebo to, ale tak vy taky musíte trošku k tomu. Samozřejmě, já jsem nehovorila, že všechno nechám iba na jeho ramenách. No tak. Určitě na všechno musí být dvaja, takže já no to tak vidíte, berem. No tak vidíte, to je vstřícná. Ale hovorím, že prostě na některé věci jednoducho, jako racionálna žena, hovorím, že na některé věci treba jednoducho čas. Dobře, a na co jste takhle u Carlose alergická, aby jsme to věděli rovnou? No je. Nebo je něco, co vás trošku jako dráždí víc než to jinýho? Nic jí na mě nevadí. No tak to by jsem si nemohla taká jistá. Jste to dost zkrátil ten čas. A vy máte, Carlosi, něco, co myslíte, že by Lela měla jaksi přitlumit? Ne, my chlapi si zvykneme. Vy jste taky, kolikrát jsem slyšel, že jste říkal, že vám Ivanka nevaří a že... Já vím, ale já jsem si nikdy nebral kuchařku. No já taky ne, takže na tyhle ty věci my si jako zvykneme, mě to taky nevadí, takže já jsem... No ale já jsem držák taky. Taky jo. Jo, já vydržím velký věci. Až na to, že když urobím velký dort, tak ho zje hněď. No, ale to právě nesmí. To je tam náš třeba jako největší argument. Protože ona mi chce udělat radost. Ano. Vždycky mi udělá dort. Ano. Ale na mě tím nasere. Já ho nemůžu žrát, že jo? Ale jste úplně změnil výrazivo teďko. No, ale pozor! Protože to je pár dní zpátky, co ho udělala. Já to nemůžu sežrat, ale samozřejmě, když to tam je, tak to sežeru. A pak si nadávám a jí nadávám a pak je zase hádka, protože ona si myslí, že udělala něco dobrýho. Takhle, to sami tady náš Neros, jeho žena mě taky většině vozí dorty a já mu za to nadávám. Já proto mám prostě slabost pro ty bdolky, jak jsem říkal, když vidím dort, tak si dávám challenge, je mi jedno, jak je velký. Jestli 3-patrové, já ho prostě sežeru. A ona toho byla svědkem, já jsem se málem zabil s tím dortem. Ne, ale vás devastuje to, že když ho sníte, tak to v rámci toho vašeho sportu a toho zápasu. No to není dobře, že jo? Katastrofa.
No. No, a tak jako já taky nechci být jako hnusný, ale vždycky přijde, lásko, já jsem ti udělala dort a já jí za to vynadám, ale hrozně jí za to vynadám a pak ho stejně sežeru, no. Tak... O tom na čo ta snaha, chápete? No, tak Karlo, si tohle ale teda hrubá chyba vaše. No. To nežerte, nebo nenadávejte, kurde. No ne, tak dobře, já chápu, že byste řekne to. Já nemůžu, miláčku, to seš moc hodná, ale nemůžu, já jdu do klece. A co s tím pak budem dělat, když to tam v té lednici leží? Já to vydržím třeba půl hodiny kolem toho chodit, ne, jo? Ne, tak to možete, ale vy vlastně... To jednakrát sežerete a pak ještě nadáváte, no to je strašná kombinace. No. Čo by jiný muž za to dal, keby mu ženská spravila úžasný dort? A on je fakt dobrý jako ten dort, no. Ale... Tak jedna z možností je, že budete žrát dorty a přestanete zápasit, no. No, to zase záleží, jak dlouho tu show ještě budete dělat vy, kdy to po vás budu moct jako převzít, že jo? Mně se třeba... No to jako to, to si pak... Mně se furt každý ptá, jako kdy já ukončím jako zápasnickou kariéru. Ptá se někdo vás, kdy ukončíte vy? Taky. No. A kdy ukončíte? Jak dlouho to bude bavit vás, nebo jak dlouho to bude bavit lidi? Tuto věc to nebudu dělat mrtvej. A druhá věc je, já to sám nevím, tak to nemůžu říkat, ale ptaj se taky. To se lidi ptají. To se ptají často, kdy, jako, jak dlouho to chcete dělat, se ptají. No. A já říkám, to není tak směrodatný. Proti tomu, jak dlouho to budu moc dělat. Takový, to je stejně jako v zápase, že jo. No. A druhá věc je, podívejte, ten dort tam tady odkryl ohromnou podstatu Karlosi. Tohle to, nejdřív to sežerete, ale vy jste to tak upřímně přiznal, že ho nejdřív sežerete a pak nadáváte. No. No tak jedna věc je třeba vyřadit z toho. Buď žraní, nebo nadávání. Ale vy to můžete pak vypotit, ne? No můžu, no ale... Ale víte, co to trvá vypotit takovýhle třípatrový dort? To... No tak sežerte jen jedno patro a... Ale já to tak mám vždycky naplánovaný. Tím se zbavíte toho největšího... Já sežeru to jedno patro, ale co pak s těma dvouma? Já vím, člověk si řekne, já už to dojedu. No, to už pak nemá... To je to, proč já nezápasím. No. Co jste chtěla dát? No já jsem chtěla povedat, že teda on začne jíst ten dort, chutí mu všetko. Začne se sťažovat, lásko, já už nemůžem. Tak mu ten dort zoberem do chladničky. Ano. Idem iba do jinej izby. Vidím, ako to z té chladničky vyťahuje. Já hovorím, čo robíš? Dal jsem to do chladničky. Já jsem nemohol odolať prostě. No a proč to ty říkám, robíš? To, to nasralo by vás to, proč to dělá? Kdyby to tam nebylo, tak to nežeru. Ale já to tak celý život mám, já jsem celý život bydlel sám, z toho důvodu, já jsem vystěhoval i vlastní děti, aby tam neměli ty medvídky a bramburky, ano. Já jsem jim sežral třeba 14 dní starého McDonalda z aktovky, já když dostanu ten záchvat hladu, tak já doma nesmím nic mít. Ale já to mám taky. A ona mě tam vystaví třípatrový dort? Já ten dort nechci, to jsou věci. Nechcete, ale tři patra ho sežerete, takže... No, jako... ale nechci, že jo. Dobře, čili by byl sebe rád, aby ho nedělala. Lela už nedělala ty dorty. Přesně ale tak. Ako se hovorí, ty si to takisto hovoril, že láska jde cez žaludok. Tak těž jsem tu lásku nějakým způsobem... Kdyby láska šla přes žaludok, tak prejavo. Naše láska umřela hlady už před dlouho. Tak to není pravda. Jako žrát dort jednou za 14 dní, z toho by člověk nevyžil, řekněte, že jo. Počkejte, Karlosi, o co vám jde? Jakože Lela denně nevaří, nebo co? Ne, to mě chodí krabičky, to já mám gym food, ty mě zásobují. No a to je stará móda, tak přece nemůžete chtít dneska od partnerky, aby pořád vařila a vy budete lítat někde po městě. Tak kolikrát jsem navarila a kolikrát se to jedlo ani nedotklo, protože tak jako hovoríte, celý den běhal po městě a to jedlo prostě ostalo no. Také, jaké bylo. Mm. Takže to je potom ťažko pre něho variť, keď raz je doma, raz nebol doma, raz má krabičky, raz nemá krabičky, raz navarím, nedotkne se to. No tak dobře, ale tak kdyby jsme opustili tu gastronomii, ty jídla, tak možná by vám to hodně ulevilo. No. Vy byste nedělala dort, vy byste, Karlosi, se nezatěžoval tím, jestli Lela vaří, nevaří, tak vy si to obstaráte nějak, ne, tak by se vám ulevilo. Měli byste to, jako to mám já. Jak to máte vy? Co jste nám o jídlo sám. No, vidíte. A občas Ivanka navaří a řekne, vstávej, vytvořila jsem domov. A... Když mi dá jídlo jakýkoliv, tak do 5 vteřin od prvního sousta říká, nějak mlčíš. Musím chválit. No to já chválím, to já no. Ten dort chválím, ale pak za něj jako nadávám, že jo? Ne, ale já napřed tak... chválím a pak nadávám. No a pak je ještě nějaký jiný problém s Lelou, než dort? No, vidíte, kromě dortu žádný problém vlastně nemáme, my jsme úplně v pohodě.
Náš jediný problém ve vztahu je vlastně ten dort. Ten dort vám vytváří celý řetězec potom problémů. Problémů. Za prvé, že ho sežerete, za druhý ještě za to nadáváte. No. Lela se o to víc citově urazí, ona to pekla s láskou, dostane takový levix. Tak to je hrozný. Takže dorty bychom odbourali, Leo. No. Jo? Tak dobré, tak odboráme dorty, OK. Tak dobrý. Máte pravdu. No a co by měl odbourat Carlos? Lela už nebude prudit s dortama. Takhle, Lelo, když uděláte dortík, zavolejte. OK. Já si pro něj pošlu kurýra. Dohodnuté. A já vám zavolám a poděkuju. Dobré. Jo? A co by měl odbourat Carlos? On teda řekl, budu vás ten dort, no tak to jsme vyřešili. Já myslím, že nám vypršel čas právě. Ne, počkejte, ještě, ještě musíte říct, co by, musí Lela říct, co byste měl odbourat vy. Žraní toho dortu. Ten nebude, Carlosi. Co mám říkal, že jsem bez chyby? Po druhé to no, tady opakuju. Co by si mal odbourat, co? No. A se to možná až bojí říct. Já se taky bojím, aby to neřekla. Tady si člověk uvědomí, jak má hodnou paní, když nic neřekne občas. No, no tak vidíte no. To. Samozřejmě byla by som ráda, kdyby si víc času s námi trávil. Víc času. Uh-huh. No a tak teďko to zrovna nejde, ale že jo? Ne, myslela jsem to tak všeobecně. Celkově. Teda počas no. Teda vzťahu, že ale tak když potom se to trošku srovná, tak když by s vámi trávil Carlos víc času, tak budete spokojení. Já si myslím, že každý si ten čas vie nájsť, keď chce. Ano, no tak Carlosi. Tak teďko, kdy máte... Já chápem, že je velmi vyťažený, chápem, že je velmi vyťažený športovec, to akože úplně akceptujem. No, ale vždy jsem ho v tom podporovala, aj neustále ho v tom podporujem, ako čo se týka športu, jeho aktivít a pracovných a tak ďalej, takže toto úplně, že chápem, ale myslím taký ten čas jako pre rodinu, pre mňa. A víte, jak je to s aktivním sportovce? Oni jsou pořád pryč, protože pořád sportují, pak to skončí no. A je pořád doma už. A to je ten problém. Protože když chcete úspěšného muže, tak bude zaneprázdněný a furt je pryč a furt si stěžujou, že s nima nejste. Ale na a pak když jste doma, tak vám furt nadávají, furt jsi doma, vypadni taky někam za klukama a dělej něco, neválej no, se tak tady. Tak toto, keby jsem povedala mužovi, to by jsem chtěla zažít fakt. No. Že vypadni konečně, proč? Co mě se žila ještě? No ale tak já to vidím vlastně nadějně, tak já myslím, že vy chcete takovou trošku přestávku časovou, abyste si to mohla odtrávit, jak se říká. Abyste mohla strávit určitý zhrzení z toho, co se přihodilo, ale jste otevřená tomu, že by to mohlo být dobrý, že jo? Já potřebujem hlavně vědět, že tomu chlapovi na mě záleží a že o mě stojí. Ale tak fakt, že riadně, poriadně. Karlo si? Já jsem nikdy neřekl, že mě na ní nezáleží, ne, nebo ne, že o ní nestojí. Neříkejte to v negativním tvaru. Já jsem neříkal, řekněte mě na tobě záleží. Co by bylo? Neříkejte, já jsem někde, to já vím, že mluvíte, volela hezky, ale řekněte to jí. No tak to víš, že mě na tobě záleží, teda, když, no. Když to tak... Nepozeraš do oči. Tohle to není show, tohle je manželská poradna, ty vole. No, když je to zve malou, tak je to show, no. No, to... Tak ale to ty tady bývávala krásná show, než jste ji zničil. Tady se lidi bavili za břicha, popadali, teďka to tady je. Ale to ty si vymyslel, nezabudaj. Tak se nestěžuj teraz. Já jsem to ty jsi to spáchal, ty jsi to spáchal. Já jsem to nevymyslel. Já ale kvůli mě se nehádej. Kvůli mě se nehádej. Já jsem chtěl Krause do show a on mi řekl, já tam přijdu, jen když tam bude ta tvoje ženská. No, no, to neřekl, máme to na to. Já jsem řekl, že mě to mrzí a že vám rád udělám takovýho mediátora, aby jsme to spravili. No hnedka ze začátku jste říkal, no za Vojmolu no, bych sem nešel, Karlo, že jo. Karlo, z nejhoršího jsme venku. Já bych to na to konto radši ukončil, to víš, že mě na tobě záleží. No vidíte. Ještě bych sem zavolal naši krásnou Lilinku a maminku, u které skončím bydlet, když to zlou nedopadne. Ale neutěšujte se, ono budete překvapeni, až vás maminka vyhodí. Je, jak se raduje. No. Ahoj. Neboj, to není bubák. Ahoj. Ahoj. Nechci.
No tak já myslím, že z toho nejhoršího jsme venku. Já vám teda moc krát děkuju. Nemáte zač, já vám pošlu pak to na účet. Jako...